Tak jsme se zpátky nečekaně. No. Tak můžu pokračovat, takže už jsem říkala, že konkurenci prostě nikdo z nás jakoby nemá. Ale zároveň jakoby jí máme velkou. No, je to prostě jenom o tom, jak jakoby se dokážete prosadit, jakoby. Jak zaujmout lidi, prostě tím, jaký jste, jakoby. A tak. PR na vlastních stránkách, jasně, webovky to přeskočím, jakoby. Ty zatím žádný nemám, takže k tomu se věnovat jakoby nebudu. APEC. To je nějaká asociace pro elektronickou komerci, tam mě jakoby moc nezajímá. Tady ty asociace těch je milion, jakoby to... Tady můžeme probírat do nekonečna. Jasně, D-test, to je takový to, jak si testujete prostě, nebo testuju různý výrobky, jakoby taky to znám, ale nevyužívám ten D-test, slyšela jsem o něm, ale nikdy jsem ho nepoužila zatím, jakoby, jo. Tak, tady jsme nějaký blbosti. No. Bla, bla, bla. Co je jakoby důležitý, určitě prostě jsou zákony, když chcete podnikat, ty webovky. Musíte sledovat zákony jakoby v té vaší zemi zrovna, nebo pokud se nacházíte prostě v Evropské unii, nebo tak, jakoby, no. Je třeba to jakoby sledovat, no. Zákon. Je dobrý si přečíst určitě minimálně občanský zákoník. Občanský zákoník, to je jako základ, ale potom jakoby na internetu najdete všechny zákony, co budete potřebovat kdykoliv, tak to prostě najdete na internetu. Jakoby nemusíte si kupovat nějaký knížky vyloženě. Jasně, distribuce, záruky a spolehlivost firmy. Zasílání produktu mimo ČR, jo, když se to prostě posílá do zahraničí. Tak. Zase prostě se vracím k té Číně, jo, jakoby. Určitě Hongkong a Šanghaj, jakoby. Obchodování s Čínou určitě jakoby do budoucna doporučuji. Doporučuji jakoby se naučit čínsky, no. Bude se vám to hodit. Způsoby platby. Balení produktů, ty záruky, že jo. Způsob a podmínky reklamace, že jo. Ta reklamace, to je takový záludný. Musíte si to jakoby hodně dopodrobna přečíst, či na těch stránkách jakoby jaký jsou ty záruky a jaký jsou ty procesy reklamace, jo. Potom jakoby se s někým dohadovat, že jo. To může prostě trvat jako strašně dlouho, takže prostě určitě doporučuji, než něco koupíte, tak to hodně jakoby rozmyslete, jo. Jestli vůbec prostě se vám to vyplatí to kupovat a odkud, jo. Říkám, jako z Číny to přijde, jo. Určitě doporučuji AliExpress, prostě ta Čína tam... Tam je to rychlý, jo, protože tady prostě mají spoustu skladů čínský firmy prostě. Je to tu hodně prostě propojený s Čínou. Tak. Vrácení peněz, no. To je taky takový. Jako, nevím, jestli se mi chce úplně to řešit vyloženě prostě. Jsem říká, jakoby prostě z té Ameriky, jakoby to prostě nějak... Zatím nepřišlo, jakoby, nevím proč, ale řešit to nebudu, jako nebudu tím ztrácet nervy a čas. Tak, uskladnění produktů, držba, způsob zacházení, zvané kontakty, konexe, kuansi, ja. Psychologické formy PR, a teď už se dostávám na konec, jakoby tady tý, kapitoly, číslo 6. A to jsou psychologické formy PR, nebo public relations. To je prostě úplně moje nejoblíbenější téma, jo. Pozor. To je úplně skvělý, to je prostě iluze pamatování a efekt vystavení. Jakoby ta iluze, to je strašně důležité slovo, iluze. Prostě
Člověk si zdaleka nepamatuje vše, co vidí nebo slyší. Je však schopen si to po nějaký čas vybavit. Pokud je znovu vystaven působení obrázku, textu, zvuku, hlasu, videí. Jo, prostě jakmile už něco jednou jakoby vidíte, tak se vám to prostě vreje jakoby do toho reálného života a jako už na to nezapomenete, jo. Prostě i to, že teď tady na mě jakoby koukáte zrovna, tak prostě vám garantuju, že jako už na mě nezapomenete, jo. Takže si dobře rozmyslete, jestli vlastně vůbec se na mě chcete koukat, nebo jestli jaký vám to dává přínos a proč to vlastně děláte, proč to potřebujete, jestli je to důležitý pro vás, nevím. Takže ta iluze pravdy, jo, to je si myslím, že úplně nejpodstatnější na celém podnikání na internetu je prostě ta pravda. A nejenom na internetu, je v reálném životě, jako v offline, prostě jedná se o jednu z nejvíce manipulativních technik. Často využívanou v politice. Jo. Takže prostě každý z vás bude snažit zmanipulovat, ať už nějaký businessman nebo politik, prostě vám bude cpát tu jeho pravdu a vy to pak se na to koukáte nebo posloucháte toho člověka a prostě třeba to úplně špatně pochopíte, jo. A prostě je úplně zbytečný řešit něco, co někde někdo někdy plácnul, jo. A nějak to řešit do hloubky prostě. Já teď tady taky třeba plácám blbosti a vy jste nějak vemete k srdci a jakoby je to všechno jenom z mojí hlavy a moje vize a moje představy. A teď a tady jakoby prostě vařím z vody, dá se říct, jo. Jakoby je to jenom můj prostě pohled na danou věc, takže prostě se tím nějak nenechte se tím ovlivnit prostě. Protože ta pravda, jako každý má jsme svoji pravdu, že jo. Někdo vám něco bude tvrdit a nebude vám naslouchat, jakoby, a vy si stejně jdete a uděláte si to po svým, jo. Takže prostě nejdůležitější prostě je individuální myšlení, udělat si o člověku a o věci prostě sám svůj vlastní názor. Nenechat se nějak prostě manipulovat. Tak. No. Vysoká horečka. Vysoká horečka přes 50 stupňů Celsia. Bude vám to připadat jakoby nemožný, rare, unikátní, jo. Třeba i to, co já teďko říkám, nebo dělám, nebo jak vypadám, nebo já nevím. Ale prostě jakoby vůbec to není unikátní a nějak speciální, jo, jakoby. Nepovažuji se jakoby za nějaký níž, jo, za nějakou niku prostě, žádná nika nejsem, jakoby. Ale jakoby myslet si to můžete, no, nevím. A blablabla. To čím pro sdělení použiju jednoduchý a snadno vysvět. Jména, písmena, čísla, znaky. Zřetelné obrázky, vizuály, visuals. Jasné barvy, jo, křiklavý barvy, to úplně působí nejvíc jakoby na lidi. Na zákazníky, hlavně na děti. A co je úplně nejlepší to vyznačit? Úplně červenou barvu, jo. To je taková prostě, ta evokuje prostě jakoby je prostě jakoby taková dráždivá, jakoby ta červená, jo. Jakoby je taková hodně jakoby vidět. Je taková provokativní, jakoby. A vidíte ji úplně všude. Křiklavá prostě. Červená, no. Sdělení musí být také snadno zapamatovatelné, jo. Takže prostě moc na tím nepřemýšlejte, prostě je to easy peasy. Vymyslíte nějakou blbost, prostě postnete to a už je to v paměti lidí prostě na věky, jakoby, jo. To se prostě nesmaže, to prostě nezmizí. Iluze pochopení, jo. Prostě dobrý marketér vypráví příběhy, jo. Příběhy, pohádky, prostě kraviny. Vymýšlej si na vás blbosti. To již víte. Proč ale příběhům lidé věří?
chceme prostě, aby všechno dávalo smysl. To je prostě taky takový zásadní, že prostě ve všem hledáme jakoby nějaký smysl, ale prostě jakoby nemůžeme ho najít, jo, ani ho nenajdeme, protože jakoby nic jakoby smysl nedává, tak jakoby co dělám, tak nedělám, můžu to jakoby dohloubky jakoby v hlavě prostě nějak jako vymýšlet a kalkulovat, ale prostě stejně jakoby věci se dějou nějak jakoby posloupně a prostě systematicky a prostě simultaneously, nebo tak nějak se to řekne. A jakoby prostě nedává to smysl, jo. Nehledejte v tom nic hlubšího, protože prostě to tam není. Je to taková prázdná nádoba. Prostě nic extra. Obchodník, marketer. Iluze platnosti, dovednosti a znalců. No, takže to už je jakoby finish. A prostě lidé nebo ty lídři jakoby staví do čela komunit, ovlivňují a vnucují vám své pravdy. Takže nenechte si vnutit ty pravdy prostě těch pisálků a kecálků prostě. Prostě těch vyvolených, jo. Těch chosen ones. Který podporuje mnoho lidí, což já absolutně nechápu, jakoby lidi, co mají prostě tolik followers a likes a views. Prostě tam už něco jakoby trošku zavání, jakoby, jo. Raději tedy vytvářejte komunity sami, jo, a podceňujte ostatní, aby vyprávěli ten váš příběh a nikoli v svůj vlastní. Easy.